Dobrý den. V tomto videu se budeme zabývat maturitní otázkou číslo 9, barevné modely. Tak úplně na začátek připomenu to, co jsem již jednou zmínil, a to sice, že u lidského oka nám k vnímání barev slouží tři druhy čípků, kde každý ten druh čípku reaguje na jiné barvy. A úkolem toho barevného modelu tady vlastně je, aby nám, řekněme, popisoval a modeloval způsob, jak zobrazit barvy pomocí elektronických zařízení, ať už to jsou jakékoliv typy displejů, anebo je to tisk grafiky vlastně na papír, tak ten barevný model teda slouží k tomu, aby to vypadalo přirozeně tak, jak jsme zvyklí, aby jsme vnímali barvy a počítači takové, jaké známe z reálného světa. Takže nejpoužívanější barevné modely jsou model RGB a SMIC. A dneska se budeme bavit o těch dalších pojmech, které tady vidíte. Takže barevný model RGB už všichni známe. Víme, že teda je to skládání té požadované barvy pomocí základních odstínů červené, red, zelené green a modré blue. Takový nejčastější, řekněme, bitová hloubka je 8, což nám dá dohromady 255 hodnot na jeden barevný kanál. O tom tématu jsem mluvil ve videu bitová hloubka. Takže teď se teda podíváme na to, pokud bychom měli všechny ty barevné kanály na nule, tak ta barva výsledná je černá. Tady vidíte, že v tomto zobrazení na té barevné krychli vidíte, že pokud bych přidával modrou, tak se tady dostanu do sítě modré barvy. Jo, že jsem tady na hodnotě modré 255. Když se vrátím zpátky, přidávám červenou tady nahoru, tak se dostanu přes, řekněme, nějakou černou až nějakou tmavě červenou až po sítě červenou tady nahoře. Ve třetím směru tady vidíte, že přidávám zelenou barvu od 0 do 255 a dostávám se od černé tady do zelené. A teď pokud bych ty barvy přidával zároveň, tak si třeba všimněte, že tady přidám hodnotu do sítě zelené a když budu přidávat červenou, tak se budu poté rychle pohybovat nahoru a vidíte, že výsledná barva bude žlutá, pokud smíchám zelenou s červenou. Naopak tady vidíte třeba, pokud bych přidal modrou barvu a k ní bych přidal červenou, pohybuju se po krychli nahoře, tak dostávám nějakou tady takovou, řekněme, růžovou barvu. Tohleto pojmenování různých barev, jestli to je lososová nebo jaká, tak to nechám na lidi, kterým je to blízké, a moc tohoto úplně není moje specialita. Takže mi to stačí takhle jenom. Takže takhle vypadá barevný model RGB. Tady vidíte, že pokud třeba, jak jsme se bavili už o těch obrazových snímačů, tak stejně tak to funguje při zobrazování, takže pokud bych se podíval na ty jednotlivé barevné kanály, tak tady si všimněte třeba červeného kanálu, kde vidíte, že nejvíc té červené je třeba tady právě v oblasti toho květu, zatímco nejvíc modré je třeba tady v oblasti oblohy, zatímco tady vidíte, že tady, kde jsou ty stonky těch rostlin, tak tady vidíte, že ta modrá barva skoro vůbec není zastoupená. Naopak tady vidíte, že v oblasti toho květu, který je čistě červen, tak je tady víceméně nula té zelené barvy a nula modré barvy. Potom vlastně na počítači to funguje tak, že zobrazím vlastně miniaturní oblasti toho jednoho pixelu, vedle sebe zobrazím ty tři barvy, červenou, zelenou a modrou, a protože my to vidíme z větší dálky, tak se nám to slívá jakoby v jednu barvu a tak vidíme tu požadovanou barvu, kterou máme vidět. Takže tady vidíme modrou a tak dále. Takže tohleto funguje. V tomu modelu RGB se také říká aditivní. V česky by se spíš řekl asi součtový barevný model. Znamená to, že přidávám intenzity těch barev a tím, když přidám všechny barvy, tak dojde k vytvoření bílé barvy. Naopak pokud žádné barvy nezobrazím, tak ta výsledná barva bude černá.
To se dobře představí třeba, když budete mít doma černou bravuru na displeji zobrazenou, tak je asi docela logické, že prostě tam žádný ten pixel nesvítí, takže je výsledek téměř černá. Tak tady ještě zase narazíme na ten pojem bitová hloubka. O tom jsme se již bavili u tématu obrazové snímače, takže už se k tomu nebudu znovu vracet, jenom teda připomenu, že často se používá právě ta hodnota 8-bitová, kde mám 0 až 255 odstínů na jeden barevný kanál. Tak já se ještě tady u toho trochu zastavím, kdybych se podíval třeba v GIMPu, jak to vypadá s mícháním těch barev, tak když se tady podíváme na barevné kanály, tak tady vidíte, že mám, pokud jsem stáhnul všechny barvy na nulu, tak ta výsledná barva, tady ta current, je černá. Když budu přidávat červenou, tak vidíte, že se pohybuju vlastně od černé barvy až po červenou. To samé je, když budu přidávat hodnotu zelené, tak vidíte, že se nám ta barva mění z černé přes nějakou tmavě zelenou až po sítě zelenou. To samé je to s kanálem modré samozřejmě. Jo, takže zvedám od 0 do 255. A teď už tady vidíte, že pokud budu ty barvy míchat, tak řekněme, že teda dám červenou někam sem. A teď, když budu přidávat do toho modrou, tak vidíte, že se dostávám přes různé odstiny růžové, fialové a tak dál, když smíchám tu červenou s modrou. A pokud bych třeba smíchal červenou a zelenou, tak dostávám různé odstíny, řekněme žluté barvy. Jo, takže takovýmto způsobem funguje to míchání těch barev v modelu RGB. Vrátím se ještě zpět. Tady ještě další věc, se kterým se občas setkáme, je pojem barevný prostor. Takže ten barevný prostor zní to dost strašidelně, znamená to prostě jenom to, že barevný prostor definuje, jak mají přesně vypadat ty barvy RGB, červená, zelená a modrá, aby to zobrazení pokud možno na všech displejích a všech monitorech vypadalo stejně. Takže takový standardní režim nebo standardní barevný prostor je sRGB, který se používá na zařízeních Windows například. Další barevný prostor je Adobe RGB, který dokáže popsat větší barevný rozsah, takže používá se například, můžu používat ve Photoshopu nebo při nějaké pokročilé práci s grafikou, kdy je pro mě velice důležitá ta barevná věrnost, to zobrazení těch barev. Tak tady ještě máme model HSV, on to není tak úplně barevný model, on je to spíš nějaké jiné zobrazení toho modelu RGB, které se používá hodně při práci s grafikou. Znamená to ta zkratka Hue Saturation Value, což znamená, tuším, odstín, sitost a jas, by se to dalo třeba přeložit. Předvedu vám to prakticky. Takže tady vidíme ten barevný kruh. Tak všimněte si, že tady vlastně mám na výběr z celého barevného spektra. Jo, tady vidíte na té barevné kružnici, vidím, že si první vyberu nějaký barevný odstín. Jo, takže ty si vyberu třeba modrou. A teďko můžu u téhleté modré barvy si můžu vybrat, jak hodně ji budu chtít mít sitou a jasnou, takže tady prosím vás, tady se pohybuju v nastavení toho jasu, takže pokud budu ubírat tuhletu barvu až k nule, tak se dostanu na to valu, na tu hodnotu se dostanu až na nula, což je vlastně černá barva. Pokud budu se posouvat s tímto směrem, tak tady vlastně nastavuju saturaci, neboli barevné nasycení té barvy, nebo sitost. Takže vidíte, že pokud tu sitost nastavím na nulu, tak získám bílou barvu. Pokud tu sitost zvětšuji, dostávám se do té jasné barvy, která je na té barevné kružnici. No, takže vyberu si odstín barvy, jaký chci, hue, to je tohleto, a potom si nastavuji nasycení té barvy, její sitost a nastavuji si její jas. A tím dokážu taky zobrazit všechny barevné kombinace v tom barevné modelu RGB,
Používá se to tedy proto, že to je takové, jo, že mám tady ty barvy, které mě zajímají, mám tady pohromadě. Takže je to pro někoho takové, řekněme, přehlednější nastavování barev, vybírání vhodné barvy. Takže to je model HSV, nebo řekněme teda nějaké jiné zobrazení. Tak dalším barevným modelem je model CMYK, o kterém jste taky určitě slyšeli. Takže to je model, který se používá zejména pro tisk na papír. Takže tady vidíte, že to je přesně obráceně. Takže tady vidíte, že mám hodnotu všech těch barevných kanálů nastavenou na 0. Ty kanály se jmenují Cyan, Magenta, Yellow. A tohle je K, nebo taky Black, černá, která se dostaneme za chvíli. Důležité jsou tyhle tři barvy. Je to, prosím vás, kde to mám napsané tady, takže azurová, purpurová, žlutá. Jo, takže tyhle tři barvy. Funguje to tady tak, že když nechám vlastně papír, který tisknu třeba z textového editoru, nechám prázdný, tak mi vlastně samozřejmě vyleze bílý papír. Nespotřebuji žádný inkoust, takže pokud je ta hodnota těch barevných kanálů na nule, tak tisknu vlastně bíle, by se dalo říct, jo? Nebo vlastně nechávám ten papír takový, jaký byl původně. Pokud tam budu přidávat inkoust nebo toner nebo jiný způsob, tak budu získávat ty sité barvy. Takže pokud bych přidal všechny ty barvy zase, tak jako naopak dostávám černou barvu. Z praktických důvodů se tam přidává ještě ta barva černá. Je to z toho důvodu, že když budu většina lidí nejvíce tiskne text, že, takže ta černá barva je velice často používaná. Takže kdybych tu černou vždycky dostával pomocí všech těch tří inkoustů nebo tonerů, tak bych velice rychle tu náplň spotřeboval. A z toho důvodu se přidává ještě ta speciálně ta černá. Jo, jinak v tomto barevném modelu teoreticky potřeba není, nicméně z praktických důvodů se používá. Takže tady zase vidíte to jiné zobrazení v tomto barevném modelu CMYK. Tomu modelu se taky říká subtraktivní, nebo česky by se dalo říct rozdílový. Znamená to, že ten papír je původně bílý a já z něj potom vlastně ubírám tím, že ho vlastně zatmavuji těmi jednotlivými barvami. Asi jasné, že ta věrnost toho obrazu, který chci vytisknout, bude taky silně záviset na tom, jak má kvalitní papír, jak je ten papír lesklý, abych tam dokázal dostat všechny odstíny a tak dál. Jenom tedy ještě připomenu, že taky samozřejmě, když budu chtít nějaké moje grafické výtvory nebo fotografie nechávat vytisknout, například pro nějaké zákazníky, řekněme, tak tam potom mě třeba bude zajímat, jak jsou ty barvy, jak je to barevné podání věrné, takže tam potom je potřeba si vyladit nastavení grafického editoru a řekněme monitoru, jak zobrazuje s tím, jak ta výsledná fotografie vypadá z daného, řekněme, fotolabu nebo z dané tiskárny, protože tam taky mají nějaké nastavení na těch softwarech. Zmíním ještě jenom, že třeba Photoshop umožňuje pracovat v takovém jako náhledu v barevného modelu CMYK, jakože nám trošku jako zobrazuje, jak ta grafika bude vypadat, když se vytiskne. Takže tolik otázka. Barevné modely, když se podíváme tady k té otázce na potítko, tak tady máte tady hlavně ten model RGB, kde se využívá, takže u těch všech displejů je potřeba vědět, jak teda funguje to míchání těch barev, že když mám intenzitu těch barevných kanálů na nule, tak dostávám výslednou černou barvu a naopak zase, když dám všechny barevné kanály RGB na maximum, získávám bílou barvu. Barevné prostory jsou tady definice, řekněme, toho, jak mají přesně ty barvy vypadat, aby se nám pokud možno na všech displejích a zařízeních zobrazovaly grafické prvky a fotografie stejně. Takže nejpoužívanější jsou modely sRGB, které jsou používány standardně například na zařízeních s operačním systémem Windows, a barevný model Adobe RGB, který se používá například u kvalitnějších fotoaparátů a při nějaké práci například ve Photoshopu se může používat. Bavili jsme se o tom, co to je zobrazení HSV, že to je Hue Saturation Value. Jiné zobrazení v barevném modelu
RGB, které nám umožňuje pohodlný výběr barevného odstínu a nastavení jeho sytosti a jasu. Dále jsme se bavili o modelu CMYK, který teda se používá především pro tisk. A potom tady mám ještě u toho té otázky, tady mám ještě potom pojmy bitová a barevná hloubka, o kterých jsem ale již mluvil dříve. A dalo by se taky u tohoto maturitního tématu promluvit o záznamu barevné informace pomocí obrazového snímače, což bylo vlastně u otázky obrazové snímače. Já vám děkuji za pozornost, to je vše.